Ahoj, opět se hlásí doktor se dalším dílem z hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Megacorp. Musíme se vyzbrojit, musíme si připravit, musíme hlavně ještě, dobrá připomínka, musíme připravit nějaké defenzivní platformy ještě zde na Fegoru a tři další korvety letěj na Fegor, aby se spojili s druhou flotilou Ocean, máme flotilu Sail, flotila Ocean a flotila Reef je připravena taky zasáhnout, ta zatím tady zpracovává piráty. Předpokládám, že bychom mohli připravit i něco na Zirisu pro jistotu, to tam trošku držet jako tak nějak řekněme v bezpečí, i přestože oni to můžou obět, kdy se jim zachce. Máme nějaké minerály, chceme teďka investovat do branch office, no podíváme se na budovy, když už teda máme minerály, kterými to můžeme postavit. Tohle to přidává jeden farmer jobs. Počkej. To přidává food may contain traces of potassium, benzoate, nitric acid, dark matter. Soylent Green and Liquid Smoke. To je takový joke. Potassium je, co to je potassium? Potassium je draslík, myslím, že? Benzoan draselný, myslím, že jo, benzo je potassium, benzoan draselný. Nitric acid to jsou dusičnany, nebo kyselina dusičná. Dark matter, to je temná hmota. Soylent Green, není Soylent Green z nějaký sci-fi? Mám takový pocit, teď nevím, jestli z filmu nebo z knížky. Je to z ničeho. A The Liquid Smoke z toho taky z ničeho bude. Takže to jídlo je velice bezpečné, ano. Chápu to tady dobře, že na té planetě to vytvoří jeden farmer job. A nám to přidává teda 6 jídlo? Tohle nám přidá naval capacity. Naval capacity máme slušnou. Soldier jobs, jobs base production, plus 3, to je co? Affordable fast and with perfectly acceptable nutrition value, zero toxins, jenom tam ty níže vypsané tam jsou. Jobs base production, jasně, tohle se přidává 4 minerály. Zatím to nebudeme asi hrotit, musíme stejně tady vylepšit na našich planetách. Zedia je docela v pohodě, si myslím. Lombidus je na tom taky dobře. Kolik máme? 17, no, potřebujeme nějaká pracovní místa, protože populaci nám to vytvoří brzy. Co je teďka tak nějak jídlo, možná jídlo. Chceme jídlo na Lombidusu. Co jsme tady postavili? Luxury Residency, kvůli amenities, to jsme trošku vyrovnali, ok. Kvůli čemu máme ještě nízký amenities? Minus 2, population amenities usage. Effect from low amenities, minus 5 happiness. Proč máme nízký amenities? Energy kredity přidáme. Zde máme velice nízké amenities. Zde je to velmi špatné. Velmi špatné. Minus 19 happiness, no. To je Eswiku. Ajajajajaj. Jak jsme na tom s populací zde? Specialists? Ne, oni nejsou specialists. Oni jsou clerks, jasně. Bychom mohli ubrat jednoho technika, přidat jednoho klerka. To by teoreticky mohlo pomoci. Lehoulince to pomohlo. Lepší ale než drátem do voka. Jo, ona happiness se zobrazuje tady až. A jak je na Lombidusu 50, na Zedy 55. Ziris kolonizujeme. Peja.
0, 53 happiness, 0 amenities, to je fajn. Populace se tady vyrovnává, to je taky fajn. Na peje potřebujeme... energy kredity a na ptolu... tam je to dobrý, tam budeme potřebovat, ale... zase taky amenities trochu. 34, jo, ono... happiness a stability je stejný vlastně asi. Je to stejný? Nebo se to může lišit? A tady máme volný místa. Koho tam dáme? Techniky zase? Asi jo. Asi jo. A musíme to trošku kompenzovat. Nedá se nic dělat. Tak, co jsme tady zkonstruovali teďka pro boha? A stanici. OK. Ještě bych mohl mimochodem spustit nějaké ty edikty, když už jsme u toho. Jsou tady. Ne. Za energy kredity. Healthcare. Pop grow speed. To by se hodilo. Recycling. Nebo education. Dáme healthcare. Děkuji. A jakmile budeme mít trochu... Weimar? Kde je Weimar? Tady. Jakmile budeme mít trochu... Počkej, my zkoumáme ty... Jo, inhibitory. Jak budeme mít trochu jídla víc, tak... No, bude trvat. Tak si budeme moci dovolit zase vyhlášku. Tady nám jdou trakpociáni. Trakpociánská, výborně. To jsi prozkoumal kde? Zde. Bacha, ať nám nesletíš do té černé díry, kamaráde. Co jsme postavili? Na Zirisu. Jo, my jsme tady postavili tohle. Píše se to tady? Construction complete. The Ziris Starbase has finished its construction queue. Proč se tam nepíše, co se tam postavilo? To mě vadí už od jak živa, co hraju Stellaris, že se tam prostě nenapíše, co jsem postavil. Protože když mě to přesune, když na to kliknu, tak mě to přesune na tu stanici, ale přesune mě to ne na tu záložku, kde se to dostavilo, jo, třeba tady, ale tam, kde jsem to měl naposledy. Takže jo, dostavila se sice tady platforma, ale mě to přesunulo sem. Takový detaily, ale... Sakra. Zedia. Co máme zase? My máme zase nezaměstnaný. No, dáme techniky. Ať kompenzujeme trošku tohle. A jasně, na Fegoru. Tam jsme pravděpodobně dostavili. 1359. Ajajaj. No hele, jako úplně nám to nevadí. Protože... Za prvé, vy sem. Kde je ta naše druhá flotila? Ta už tam dorazila. Třetí flotila teda chci říct. Ty už jsou tady. OK, pánové. Nebo nejsou? Jo, oni jsou tady, akorát nejsou vidět. Dá se to? Škoda, že se to nedá jako CTRL. No. Shift. Proč shiftem? Když všude je to CTRL, všude. Ach jo. Dobrá, my tady máme 387 sílů, tady máme tohle. Máme 1500 základnů, oni mají dva destroyery a 27 korvet. My máme kolik? 27 korvet. My je musíme vylákat. Zpomalíme. Vy zůstanete zde. My je musíme odchytit. Oni totiž budou chtít jet sem, že jo? To je jasný. Ale já je budu muset odchytit, aby se dostali do... Jo, oni letěj. To je blbé. Jo, mimochodem, jak jsme na tom, když už jsme tady.
Jedničkový štíty, pancíř, paráda, jedničková plasma thrower a mají to vyrovnaný, takže víceméně musíme přizpůsobovat, stačí stavět ty bomby, myslím, že. A mají dvojkový teda coil guny, takže dávají větší damage proti štítům. A tady dávají úplně nic proti štítům, ale dávají proti armoru 100% damage, takže mají tak nějak vyrovnaný, co ty korvety jejich? Korvety mají taky vyrovnaný, to je ale Rocklass, mají ještě jinou třídu. Mají jenom Rocklass. OK, takže mají vyrovnanou výzbroj, vyrovnaný tohle. Máme lepší štíty, máme lepší pancíř. Jo, bohužel nejsme v dosahu. Nejsme v dosahu naší stanice, to je docela nepříjemné. Snad... Ještě nám někdo umře do toho, kdo nám... Vědec nám umřel, no to je prostě tragédie. Tak ještě vybereme vědce. Research speed plus 10%, no tak... Jasný. To byl trakpocián. No, to byl trakpocián. Tak aby... Bacha, sledujte ho. Naše tajná služba, rozvědka by ho měla sledovat. Obě flotily zapojeny do bitvy. Vyrovnaná bitva. Naše štíty a pancíř drží o něco lépe než jejich. Vítězství. Přišli jsme o něco, o dvě korvety, oni přišli o 6 korvet. Yes. Jak jsme na tom? Oni mají, my máme vyrovnaný damage to hull, 100% damage to hull, damage to armor 100%, damage to shield 103. Teda hull, armor, shields, jasně. Oni mají 118 hull, 125 armor a 91 shields. My bychom se měli víc zaměřit na štíty, asi v tom případě. Mají nízký damage proti štítům. Naše lodě, Viga, mají převážně štíty. My máme převážně štíty, výborně. Okamžitě zpátky na stanici. A pojďte se vyléčit. On to asi nejde zároveň zadat. A kde máme naši vědeckou loď? Zde. Přesuneme tě sem a pak ti dáme vědce z té naší další vědecké lodi. Jak to, že jsme najednou minus 23? OK. Takže vítězství. Máme 65% hit ratio, oni mají jenom 32. Evasion 12, my máme 41. Máme total damage to hull armor shield 100. Mají větší damage, udělají větší damage, ale my se líp trefujeme. Jsme efektivnější. Hele, trakpociáni tady. To jsou jejich výsadky nebo korvety? Ne, to jsou jejich destroyery. Všichni mají destroyery, jenom já ne. To je prostě výborný. Ještě mám jeden tip, normálně jeden tip na, že máme spoustu lidí a já si za boha nejsem schopen zapamatovat, který k čemu jsou, ale tip na takový jako takový vylepšení, že kdybych něco zmáčkl, alt, výborně, třeba ctrl shift nebo něco, tak by se tady na boku toho tooltipu, toho okýnka, zobrazily zbraně, prostě všechny sloty, co oni mají, jo, kdyby se tam zobrazilo tohle, oboje, všechno by se vám zobrazilo, nějaký menší ikonky by tam byly, ale zobrazilo by se to tam takhle hezky. To by bylo fajn, by se mi líbilo. My pojedeme, oni mají vyrovnaný štíty, tohlensto, takže, ale nemají žádný rakety nebo něco, takže tohle je k ničemu. Vimba je k ničemu, Voga se zaměřuje hlavně na armor, můžeme Muašloka Vogu dávat jakoby na půl. OK. Muašloka Voga a Igri a Viga i. Proč ne? Jediný co ne, tak asi Vimbu. To je možná zabitý takový trošku tohle. Muašlok, Voga, Igri, Muašlok, Voga a Viga.
Tak, stavte. Na Zirisu máme 1200 teďka. Další platformu. Tak, na Zedy můžeme postavit další budovu, to je krásný. A co tady postavíme? Luxusní rezidence, že bychom zde postavili třeba. Mimochodem, my tohle můžeme upgradeovat. Jo, ale až za... Komerční zóny tady máme. To je zbytečná ta budova, tahle. Protože... Je zbytečná, ne? Těch 10 amenities a trade value, no to nejsou amenities, jsou to amenities, to vytváří jenom v případě, že tam ty lidi pracují. To vytváří těch 5 míst, to znamená jedno místo vytváří, to je, jedno místo vytváří dvě. Jo, dvě a dvě, dvě amenities, dvě trade value. Ale vzhledem k tomu, že my máme neobsazených 9 míst, tak jednu tu budovu můžeme strčit do háje, můžeme replacenout. A replaceneme to čím? Já bych to rád viděl, ten energy grid by byl zajímavý asi. Technicians, kolik tady máme techniků? 6, no příliš není, kolik máme tady těchhle z těch. By asi nebylo marný vůbec. Nebo že bychom tady udělali další Alloy Foundry. Že by ta naše hlavní planeta byla tím hlavním producentem aloize, těch slitin bychom měli, protože přestože teda paradoxně jsem chtěl říct, že tu hlavní planetu nám jen tak jako nedobijou, že jo. Většinou to je naposled, nebo nakonec, ale paradoxně v té minulé válce to byla jedna z prvních planet, kterou nám, nebo ne z prvních, ale byla to planeta, kterou nám dobili. Laborky máme jedny. By se ale hodilo taky. Ale konzumuje to consume goods. A my máme civilian industries, tady máme jenom jednu. To by se taky hodilo. Takže máme možnost postavit laborky. Holotheater by se hodil i... Ono by se hodil všechno. Laborky a civilian industries. Nebo laborky a alloy foundries. Alloy foundries máme teďka docela dobrý, můžeme postavit i jinde možná. Tady už máme dvě zase na druhou stranu. OK, určitě tady postavíme teda ty, co je ještě dál. Dál je, na to nemáme peníze teďka, ale... mění to minerály na krystaly. Zase jako na druhou stranu úplně by to marný nebylo. To jsou rare crystals. A co my máme zde? Rare crystals. My můžeme těžit. Proč si plýtvat slot touhle budovou? Dobrá. Příliš dlouhé rozhodování. My tady musíme udělat civilní drasy, jestli nám to sežere consume goods. Zaměníme a pak postavíme Civilian Industries. Dobrá. Pojďme to zrychlit. Frontier Patrola, trak pociální tady jsou. Tak, tady se léčí. Opravují. Ještě flotily. Výborně, obě flotily opraveny. Jasný. Když dáme na Starbase, tohle zavřeme, otevřeme tohle, tak je to zase na Starbase. Nepřepne si to do Defense, aby bylo vidět, že jsme udělali tyhle sty. Flotila na Fegoru hotová, flotila na Landu hotová. Krása. Přesuňte se, děkuji. Tak, co se nám tady urodilo? My máme tuhle, ale té schází... Hele,
my můžeme 20. Ne, 20. Proč je tady 31? Protože máme nastaveno 31, ale máme možnost jenom 20. Okay. A máme jich 20 z 20, výborně, tady jich máme 8 z 20, paráda. No to teďka vlastní trak pociální, to se mi tam úplně jako nechce. Na druhou stranu můžeme asi s flotilou vyrazit se podívat, ať taky nekempíme jenom. Udržíme další flotily? Udržíme. No, další korvety. Musíme udržet. Co věda? Pomalá. Ale musíme rychle doskoumat. Ne, jinak. To by mělo být rychlejší. 12%, ok. To je něco rychlejší. A... ok, trak pociální nám uzavřeli hranice, výborně. I, pánové, já nevím, kdo mi tady jezdí po hranicích. What the? Rutariánská flotila 2100. Ty kráso. No, tak rutariánskou flotilu... Ne, co jsem nechtěl. Rutariánskou flotilu asi úplně nedáváme, hele. Asi jako úplně ne. Tady jsou hrozný ty amenities. To je příšerný. Příšerné amenities tady jsou. No, musíme jenom doufat, že Rutariáni... Hele, my jsme zlepšili vztahy s Trakpociánama, protože máme společné rivaly. Tady jsme to jenom kompenzovali, protože... jsme... Máme společného... Nebo máme za spojence jeho rivala. To je docela blbé. Ne, počkej, to jsou Belovi. Rutarián, myslím, jo. OK. My nemáme rivalství, oni mají rivalství s náma, my nemáme s nima. Rutariány si opravdu nechci rozlobit, teda, teďka, v tomhle případě. To by nebylo moudré. OK, máme nový mimozemšťany. Co jsme tady objevili? Co to je? Rakety mají, teda základny mají rakety. Shite. Ale my tam máme nějaký ještě zbylý ty. Oni se netrefujou hlavně ani. My tam máme nějaké zbylé lodě, které jsou schopny ničit rakety. Dobrá. Proč je to len to označený takhle? Jak jsme na tom s těma claimama teda tady? Všechno tohle to. Tohle to máme claimovaný. OK, OK, to by šlo. Tak, tohle to spojte a... A je, Trakpociáni mají rivalství s Adixama. To nebude dobrý. To bude hodně blbý. Jestli si vyhlásí válku navzájem, tak jsme pěkně v loji. Věda. Jak dlouho ještě 18 měsíců? Já doufám, že tam mi to dá pak destroyery. Protože s těma korvetama nejsme schopni dlouho konkurovat. Zvlášť takovýhle flotile. To je jako...
Co jsme to dokončili? Eswick, ok. Tady máme ještě tu budovu. Co jsem to tady chtěl postavit? Civilian Industries? Jasně, za 360. Musíme počkat ještě. Tohle nám zvedne teda vědu. Snížilo nám to consumer goods, tohle nám zvedne consumer goods, ale sníží nám to minerály. Ok, co se děje? A Dixové vyhlásili rivalství trakpociánům. Paráda. A Zedarianská církev se jenom modlí, aby to nepřerostlo v něco víc. Tak, a pojďme zničit ještě tenhle systém. Můžeme zautočit i na tu jejich planetu, při nejhorším. Zase na druhou stranu Rutariáni, kdyby se střetli se Sildéanama. To by bylo krásné, to by se mi líbilo. A tahle flotila, ta Ocean, proč tady máme jenom? Třináct. To můžu nastavit na automatický, a já nechci teďka, asi zbytečný. Stavovat na automatický nemáme, ale musíme trošku opatrně s těma surovinama. Není dobré. OK, a objevili jsme ty Anky. Frequency tuning plus 20%. To byly to, co jsme tady objevili, tyhle ty. OK. Pojďte to zničit. Takže máme na 1200. Věda, jak je na tom. Technologie, 11 měsíců. 11 měsíců, to je doba ještě. Prekurzor. Oni za chvíličku special project is available in Niamba 2. Kde je Niamba 2? To je u nás. OK. We should investigate this. Jo, a já by potřebuju vědce Engineering Society Physics tebe. Sem, vyskoumej to. Díky. Rutariáni. Tady je flotila nepřátelská. A Belovi. A má jenom korvety, tak bychom teoreticky se mohli. Jo, my bojujeme ještě. Pojďte honem. Nevím, jestli to stihneme. Spaceport je, doufám, zaměstná. Shite. Trakpociáni vyhlásili mír se Sildéany. Dobrá. Vypadá to, že Sildéany nechtějí válčit. Minimálně s trakpociány. Možná budou chtít válčit s námi. Kde je ta naše flotila, sakra? Dělejte, ta stanice nevydrží moc dlouho už. Už tady jsou. Pojďte je zničit. Třeba mu opravit, máme pocuchaný nějaký korvety. Výborně, co jsme to objevili? Plasma throwers, afterburners, physics research, engineering, přesně to potřebujeme. Posunulo to nám lehce nějaký výzkum, až 5 měsíců ještě. Další dvě korvety. Jen přijďte. Jen pojďte do boje. Jedna korveta nám odjela, nebo byla zničena, uvidíme. Za chvilku zdrhnou všichni. What? To jsou Sildéani. Má jenom jeden destroyer, ale 28 korvet. A kde, prosím, pěkně? Jo, přímo u nás! Tak to je výborný. No tak to je krásný, ale Rutariáni nevyhlásili mír, ne? Kde máme tu flotilu? Tady máme flotilu. Budou bojovat spolu? Počkej, děje se moc věcí najednou. My jsme zvítězili zde, to je krásné. Teď to bude horší se dostat ale domů. Jsou ještě Rutariáni ve válce se Sildéanama, když trakpociáni vyhlásili mír?
Jo, nejsou. To je výborný, takže my jsme ve válce s nima. Takže oni nás objedou zase. Protože my nemáme stále vyzkoumaný ty inhibitory. Jo, 28 měsíců, krása, krása, krása. Takže teďka nám zbývá co? Zaútočit s touhle flotilou. Stanice se ubrání, si myslím. Kdybychom vyrazili na Sapir, teďka v rychlosti, a tady zůstali s touhle flotilou, tady rychle vyrobili, nevíme ani, co oni mají za ty. Jednoduchý štíty, jednoduchý armor, jednoduchý zbraně, lasery mají dobrý. Ale dělají minus, dělají menší damage štítům, takže to se nám hodí zrovna akorát, to je krásný. Když to dáme dohromady, kolik dáme flotilu? My máme 776 plus 300 zhruba 1000 něco, tady máme slabou základnu. Lepší by byl střed zde, no lepší. To nestihneme, ani kdybychom se potentovali. No, my nenalákáme prostě. To je naprd tenhle ten systém. Jak si to objedou a čau. Třeba inhibitory. A ta flotila ještě tady. To je blbé. Takže zase se opakuje historie. Opět nás tady úplně totálně objedou a čau. Tahle ta flotila je navíc těžce podsuchaná, takže my ji musíme opravit. Dobrá, takže teď máme možnosti. Budeme čekat a uvidíme, co se stane. A stane se, že nám zaberou Sapir, že přejdou Eswick a že dorazí do Zeddy. Na Zeddyu, na Zed. A tam nemáme nic. Tam se budeme bránit s touhle malou flotilou. S flotilou Reef. Flotila Reef toho příliš mnoho nevydrží a zde máme obranu 786. Dohromady se nějakou dobu, nějakou chvilku ubrání. Ideální by bylo se ubrání na Swicku, ale my zase nemáme ty Starbase, ale už to nestihneme postavit. A ubrání se nějakou dobu, než dorazíme s flotilou Sail a Ocean. Budou muset, protože naše flotila to... To je jedna možnost. Druhá možnost je tu flotilu teďka zaměstnat. Začít bojovat. Což prohrajeme. Protože máme poloviční military power. A Belovi se vrací. Belovi mě netrápí. Pokračuj. Dobrá. To je blbý, že tady nemáme nikde nějakou loděnici ještě. Že tady máme loděnice, když to padne, tak až tady. Dlouhá cesta. Když bychom uzavřeli mír teďka, co bychom z toho měli z toho míru? Nic. Uvidíme. Ale oni neutočí na ten systém. OK. Stáhněte se ze Swicku.
Tady nemá cenu se bránit. Destroyery. Ah, díky bohu. Díky bohu, destroyery. A co je tohle? Weather control system. Housing jenom. Okay. 91 měsíců. Výborný, hele. To je výborný. Tady dáme průzkum zase dalších systémů. A stále flotila pojede. Jestli pojede dál, tak jim můžeme vpadnout dozad, zatímco se tady budou bránit. A vy pojedete. Vy zase bojujete. Shit, protože oni zrušili tu válku. Oni už neválčí vůbec, ani trakpociáni s těma Belovi. Ne, jenom s náma. Jo, a ještě jim tam druhá silvánská flotila. Wow. To je federační flotila. A 16 destroyerů. What? Dobrá. To nestíneme zničit, než přijeli. Ty vole. Můžeme dát retreat, ale tím tu flotilu v podstatě nemůžeme dát, 14 dní, okej. Můžeme poprosit o mír? Protože tohle je opravdu teďka nepříjemné. Sue for peace. Můžeme dát status quo. Quasmaton, co je Quasmaton? Je tenhle. No, ale to oni chtít nebudou. A počkej, ještě dáme Sildanům. Nemůžeme. Aha. Protože nejsou tím hlavním útočníkem. A jak to, že trakpaciáni vyhlásili mír se Sildanama a ne s Belovi, když útočil na Belovi? My Ascus is bursting with mirth. Zatracený houby. Jasně, vzdát se všech systémů, no tak to asi určitě. Pošle mi murášku. Tak, no. Jediný způsob teďka je zachránit tu flotilu pomocí retreatu. Tím oni přijdeme na nějakou dobu. Ovšem takhle bychom oni přišli určitě, nebo mohli bychom přijít o velkou část. Jo, a ty letěj dál, OK, pokračujte na Eswick. Vy pokračujete sem. Vy budujte další flotily, protože, co jsem říkal, nevím, budujte všechno. Všechno budujte. Tak, a vy se vraťte na Lando, protože byste byli jinak zničení na Fëgoru. Možná, Fëgor je silný, Fëgor by mohl ustát ten útok, ale záleží. A na Tyuzu se útočí. Co máme na Tyuzu? Na Tyuzu nemáme nic. Jo, ještě tam je flotila. Tady se buduje.
tohle dobijeme zpátky mým zatím. Wait. Já nevím, kde jsou. Tam nebo tam? Jako, bylo by hezký, kdyby ty rutariáni nám třeba chtěli pomoct, ale nechtěj. Trakpociáni už máme zase blbý vztahy. Oh, tady ten. Oh, Galactic Markets nominally amorphous. To je ten galaktický trh. Je to nějak označený někde? Dobrá, to jsme dobili zpět. Útočej? Oni budou útočit pouze jenom pokud se cítí na to, že nás dobijou, ale... Proč nejde vzít? To je jedno. Jo, ne, letěj sem, OK. Jsem neviděl, jestli neletěli náhodou zpátky. Dobrá. Spojte se. Máme dohromady 1400, 1500. Kam letíš? Ne, já ti dám tactical retreat, kde to je? Tak. Jo, naše flotilka dostává na kokos. A tahle ještě stále bojuje. Můžeme leda doufat, že budou tak oslabení, že dorazíme, ale úplně si tím nejsem jistý. Už tam letíme. Jenže tady je další 18-stovková a to nezničíme. To nezničíme, takže to je docela problém a začínají nám lehce docházet Aloyze. Mimochodem, Reef je stále, ne Reef, Sail je na peje, do prkínka, to si dělají srandu. Tak to je nejdál úplně, kde to mohlo být. Jo, flotila je v háji. Dělejte, kde jste? Už letěj. 887. Dělejte. 800. Aspoň tuhle flotilu jim zničíme. Ta federační nás rozseká jako totál. Tímhle dorazíme, doufám. Jo, zdrhli, paráda. Horší ovšem je, že sem letí tahle flotila. Plná destroyerů. 16 destroyerů. Yep. To není dobrý. To vůbec není dobrý. A my bychom teoreticky dali dohromady sílu, která se tomu může postavit, ale bude to docela náročný. To si ale bude muset počkat na příští díl, uvidíme, jak to dopadne. Teoreticky počkejte, ještě si podíváme na jednu věc. Zdali pak teďka Belovi nechtějí mír. Problém je, že my jsme zničili ne jejich flotilu, ale Sildánskou flotilu. Snížilo se to, nemám takový pocit, ale stejně to nevezmou. Takový
takovýho tucha, ale... škoda, že se tady nedá jako... Jo, jak ve Warhammeru, že bychom přihodili nějaký suroviny třeba. Ne, nechtějí, samozřejmě. OK, my jsme přišli o dvě defenzní platformy, o obě, šajt. Ale nepřišli jsme ani o jednu korvetu, to je docela fajn. Oni přišli o 6 korvet. Mhm. A dobrá. Možná by to chtělo vám přidat nějakého vůdce. Kolik jich máme? Co se tady nepíše? OK. Sice to je asi marné teďka, ale... Extra damage to udělá. Tady se opravujou 56%, nic moc. Pomalé opravování. Tak, opravujte. No a blíží se zkáza, opět válka dostihla, nebo dorazila na Zediu, do soustavy Zed. Brzy dorazí na planetu Zedia. No, možná nedorazí, protože sebou nemají ty přistávací lodě, výsadky. Ty zdrhly, jakmile jsme přiletěli. Takže Zedia možná bude v klidu. Pravděpodobně ji vybombardujou, ale to je dobrý. To přežijeme. Pro dnešek je to ale všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho let's play z DLC Megacorp. Zatím mi to teda víc přijde jako DLC Apocalypse. V rámci toho, co se děje. Ach jo. No a my se uvidíme jako vždy někdy příště. Tak čau.